Kalašnikov je legendární pro svou spolehlivost, robustnost a jednoduchost, což z něj udělalo jednu z nejrozšířenějších a nejuznávanějších zbraní na světě. Ale jak se technologie střelných zbraní vyvíjela a požadavky moderních střelců rostly, jeho omezení se stala jasnými, zvláště pokud šlo o montáž moderní optiky, příslušenství a dalšího vybavení, které dnes považujeme za standard. Texas Weapon Systems v tom viděl příležitost. Nenahradit legendární AK, ale zdokonalit ho a přizpůsobit pro moderní éru, kde modularita a přizpůsobitelnost hrají klíčovou roli. Jejich odpovědí je IK-103. Puška, která si zachovává nezničitelné srdce Kalašnikova, jeho legendární mechanismus a odolnost, ale zabalí ho do uživatelsky přívětivého taktického balíčku, který splňuje požadavky dnešních profesionálů i civilních střelců. Hlavní výzva? Nedostatek stabilní, integrované optické lišty u AK, což dlouho bránilo jeho modernizaci a plnému využití potenciálu. TVS se s tímto problémem vypořádal přímo inovativně, čímž otevřel nové možnosti pro úpravy a vylepšení. IK-103 propojuje východní odolnost se západní modularitou, což znamená, že si zachovává to nejlepší z obou světů, tradiční spolehlivost a moderní přizpůsobitelnost. Nabízí tak střelcům možnost volby a flexibility, kterou klasický AK nikdy neměl. Není to jen ruská puška s americkými díly, je to výsledek pečlivého inženýrství a inovace, kompletní přepracování, postavené od základů pro dnešního střelce, který očekává výkon, spolehlivost i možnost úprav. Výsledek? Účelově postavený americký AK, který je spolehlivý jako nikdy předtím a přitom nabízí vše, co moderní střelec potřebuje. Nyní je plně moderní, přizpůsobitelný a připravený na jakoukoliv výzvu, kterou mu dnešní svět přinese. IK-103 dokazuje, že i klasika se může naučit nové triky a že inovace a tradice mohou jít ruku v ruce. Výsledkem je puška, která je zároveň známá i revoluční. Spojuje minulost s budoucností a definuje novou éru moderních legend. IK-103 je postavena na osvědčeném plynovém pístovém systému Kalašnikov s dlouhým zdvihem, známém pro svůj spolehlivý chod v nejdrsnějších podmínkách. Tento systém je legendární pro svou jednoduchost, odolnost a schopnost fungovat i při silném znečištění nebo extrémních teplotách, což z něj činí volbu profesionálů po celém světě. Její americký lisovaný pouzdro závěru je precizně vyrobeno a teplně ošetřeno pro maximální pevnost a dlouhou životnost. Tento proces zajišťuje, že konstrukce zůstává stabilní i při intenzivním používání, což poskytuje pevný základ pro přesnost a spolehlivost v terénu. TVS využívá moderní přesnou výrobu a zručnou ruční montáž, což zajišťuje, že každá puška je dokonale rovná, přesná a bez běžných problémů s konstrukcí AK. Každý kus prochází důkladnou kontrolou kvality, aby splňoval nejvyšší standardy. Hlaveň o délce 16 soustří palce, často chromovaná nebo nitridovaná, je optimalizována pro náboj 762 na 40 mm. Díky speciálním povrchovým úpravám odolává korozi a zajišťuje dlouhodobou přesnost i při náročném používání. Ústí hlavně je závitované pro snadné připojení úsťových brzd, tlumičů záblesků nebo dalších doplňků, což umožňuje uživateli přizpůsobit pušku svým potřebám. Každá puška je pečlivě ručně sestavena s kritickými komponenty nítovanými pro maximální pevnost a kontrolou vůle závěru pro bezpečnost a spolehlivost. Tento důraz na detail zaručuje, že zbraň bude fungovat bezchybně i v náročných podmínkách. Výsledek? Prémiový americký AK, který vyniká kvalitou zpracování, spolehlivostí a výkonem. Každý detail je promyšlený, což z této pušky dělá špičkovou volbu pro náročné střelce i sběratele. Komorovaná v 7,62 x 39 mm. IK-103 váží asi 7,5 libry a měří 37 palců se standardní pažbou. Kompaktní a ovladatelná. Pouzdro závěru je z vysokopevnostní oceli. Hlaveň je z vojenské oceli 450 pro odolnost a tepelnou odolnost. Moderní polymerové doplňky nahrazují staré dřevo s ergonomickými rukojeťmi a předpažbím pro pohodlí a montáž příslušenství. Kovaný přední trunion je výjimečný, silnější a odolnější než lité nebo obráběné díly, což zajišťuje dlouhou životnost. Kovové části jsou opatřeny černým nitridem nebo průmyslovými povlaky pro vynikající odolnost proti rzi a oděru.
Každá volba materiálu je promyšlená, vytváří pušku, která je odolná, spolehlivá a postavena tak, aby vydržela. IK-103 je technické vylepšení ve všech směrech, od trunionu po povrchovou úpravu. Kryt závěru Dogleg Rail je charakteristickým rysem IK-103. Robustní, sklopná hliníková lišta, která se vždy vrací na nulu. Tato plnohodnotná Picatinny lišta transformuje AK, umožňuje přímou montáž optiky a příslušenství bez bočních montáží. Výsledek? Moderní možnosti zaměřování a možnost co-witness, dříve nemožné u většiny AK. Vylepšená ergonomie je standardem, prodloužený volič střelby, vylepšená pistolová rukojeť a nastavitelné pažby pro individuální přizpůsobení. Systém předpažbí obsahuje sloty M-Lock nebo Keymod pro snadné připojení příslušenství. Všechna vylepšení jsou továrně integrovaná, nikoli dodatečné doplňky, což činí IK-103 soudržným, moderním systémem. Je to víc než AK z díly. Je to účelově postavená platforma, kde každá komponenta pracuje v harmonii. Přístup TVS nově definuje, co AK může být. Vedle sebe TVS IK-103 a klasický ruský AK-103 sdílejí DNA, ale liší se v provedení. Originální AK-103 je robustní a jednoduchý, ale omezený základními mířidly a boční optickou lištou. Integrovaná lišta Dogleg Rail u IK-103 nabízí stabilní plnohodnotnou optickou platformu. Žádné další montáže nejsou potřeba. Ergonomie je vylepšena. Moderní rukojeť, vylepšená pojistka a nastavitelná pažba činí IK-103 rychlejší a pohodlnější. Klasika je pro puristy a sběratele. IK-103 je pro ty, kteří chtějí moderní výkon a modularitu. Není to o tom, co je lepší, ale co vyhovuje vašim potřebám. Historická autenticita nebo taktická flexibilita. IK-103 obětuje tradici pro praktickou výhodu. Poskytuje uživatelsky zaměřený, moderní zážitek z AK. Pro dnešního střelce je to krok vpřed. IK-103 je postavena pro střelce, kteří chtějí spolehlivost AK s modularitou ve stylu AR, snadnou montáž optiky, světel a příslušenství. Oslovuje fanoušky moderních sportovních pušek, orgány činné v trestním řízení a bezpečnostní profesionály, kteří potřebují robustní, přizpůsobitelnou platformu. Vylepšená ergonomie a kompatibilita s příslušenstvím z ní činí seriózní služební pušku, nikoli jen hračku na střelnici. Nadšenci AK, kteří hledají prémiové americké vylepšení, ocení řemeslné zpracování a pozornost k detailům. Pro první kupce nabízí IK-103 klid. Žádné problémy s dovozem, jen vysoce kvalitní, připravená puška. Je to špičkový vstupní bod pro každého, kdo chce to nejlepší ze světa AK. IK-103 je jak sběratelský kousek, tak nástroj pro náročné použití. IK-103 není přebytečný relikt. Je to milník v americké evoluci AK. Tato puška představuje spojení tradice a inovace, které oslovuje jak milovníky historie, tak moderní střelce. Její design čerpá z legendárního dědictví Kalašnikova, ale zároveň přináší nové prvky, které ji posouvají na další úroveň. Sběratelé si ji cení pro její roli v příběhu transformace Kalašnikova v USA a pro prestiž Texas Weapon Systems. Každý kus je důkazem precizní práce a odkazem na americkou zručnost, což z ní činí vyhledávaný artefakt pro každého, kdo si váží historie i kvality. Je to vyvrcholení odborných znalostí TVS, továrně postavená signaturní puška podobná zakázkovému autu z legendární dílny. Každý detail je pečlivě promyšlený, od výběru materiálů až po finální úpravy, což zajišťuje nejen krásu, ale i spolehlivost. Pro střelce je IK-103 radostí. Hladký chod, moderní ergonomie a skutečná optická schopnost promění AK v přesný nástroj. Díky vylepšeným komponentům a ergonomii je střelba pohodlná a přesná, což ocení jak začátečníci, tak zkušení střelci. Překlenuje propast mezi sběratelským kouskem a praktickým, postaveným tak, aby se dal vystavit nebo tvrdě používat na střelnici. Je to puška, která vypadá skvěle na polici, ale nesklame ani v akci. Tato dvojí přitažlivost je vzácná. Puška, kterou můžete obdivovat a skutečně používat. Je to investice do kvality, která přináší radost z vlastnictví i z používání. IK-103 je jak výstavní kus, tak výkonná zbraň, vynikající v obou rolích. Její univerzálnost ji činí jedinečnou na trhu moderních střelných zbraní.
Je to moderní střelná zbraň, kterou můžete vlastnit a užívat si. IKS-103 je symbolem spojení tradice, inovace a americnu pro každého nadšence. Největší silou IK-103 je spojení moderních funkcí s klasickou spolehlivostí AK. Lišta Dogleg Rail, ergonomická vylepšení a kvalitní komponenty ji činí uživatelsky přívětivou a vysoce výkonnou. Americké řemeslné zpracování a přísná kontrola kvality znamenají méně problémů a pušku postavenou tak, aby vydržela. Hlavní nevýhoda? Cena. Prémiové funkce a americká práce ji činí dražší než většinu AK. Pro někoho je příliš moderní, postrádá historickou duši vojenské přebytečné pušky. A zatímco lišta Dogleg Rail je robustní, puristé mohou stále preferovat monolitické pouzdro závěru pro absolutní udržení nuly. IKS-103 je pro ty, kteří si cení výkonu a integrace nad tradicí a rozpočtem. TVS IK-103 je milníkem v evoluci AK. Řeší staré problémy, aniž by ztratila legendární spolehlivost platformy. Je to továrně postavený, opticky připravený, ergonomický AK pro moderní éru. Pro střelce je to vysoce výkonný nástroj. Pro sběratele významná kapitola v americkém příběhu AK. Cena je prémiová, ale stejně tak i zážitek. Bezproblémová integrace, kvalita a moderní schopnosti. Není pro puristy, ale pro ty, kteří chtějí to nejlepší, co AK může dnes nabídnout. IK-103 dokazuje, že s chytrým inženýrstvím může Kalašnikov prosperovat v 21. století. Je to víc než další AK. Je to prohlášení americké inovace. Pro každého, kdo hledá dokonalou kombinaci klasické spolehlivosti a moderního výkonu, IK-103 stojí